Děláš, jo? Oh, yeah. Třeba začal fungovat ten solární panel. Tohle je blízký zvuk. Že by si to taky vyfotil, Kubičko. Já ti řeknu, kdy. No. Jo. Jako myslíš, že to není ono? Je. No. No, ještě, do vešky. Jo. Jako 100 kilometrů. Jde kontroly. Je, Kubo, teď, foť to. Máš to? Ty ale bouchaj docela dlouho, Rakušáci. To začalo tady. No, teď to přestal. Yeah. To je hezký. Prostě dole nějaký zvuk. Yeah. Lofuknout. Ale to vypadalo, že už na chvíli přestali střílet. Že jim došla munice. Jsou fakt vytrvalí. A pak zase začali. Spoje zase nahoru, ale čále. Jako jaký? Jaaa! To neustává. No ale tohle je teďko závěrečná.